Přes 3 roky pracoval jako manažer fotbalové reprezentace a netají se tím, že po provalení skandálu před koncem kvalifikace mistrovství Evropy měl vztek. Libor Sionko ve speciálním videorozhovoru hovoří o potrestání viníků, z kádru vyřazeném Antonínu Barákovi i svých favoritech na funkce u národního týmu Pavlu Nedvědovi, Ivanu Haškovi a Martinu Svědíkovi. Česká reprezentace, to je navzdory aktuálnímu počasí velmi horké téma, ať už jde o manažera nebo trenéra. Libore, ty jsi byl do loňského dubna právě manažerem národního týmu. Co ti ta zkušenost dala? Co bylo třeba nejtěžší? Co jsi musel udělat pro to, aby si obstál téhle roli? Tak já jsem začínal jako manažer 21. s Vítěm Hlavičkou jako hlavním trenérem a se Svědíkem jako asistentem, takže možná i trošku zapomnělo, že Martin Svědík má. Martin Svědík byl asistent, takže měl jsem možnost působit pro něj v 21., což byl takový předsálí toho Ačka, a tehdy byl manažer Ačka byl pan Šetrle. Takže nějaký věci jsem pochytil taky od něj, na nějaký rady jsem přišel, takže ten nástup jsem neměl tak úplně složitý, řekněme. A řeknu na rovinu, ta 21 není tolik na očích, takže kdyby náhodou došlo k nějaký chybě, jakože k chybě nedošlo. Takže jsme klidnější teď, aspoň někde. Takže by to tak nebylo vidět. No a potom, když pan Jarolim byl odvalený, včetně manažera pana Šetrleho, tak mi nabídli přestup jako k Ačku, kde už dohrával Ligu národů pan trenér Šilhavý. Takže já jsem se dostal k Ačku a potom jsem musel do u Ačka, takže takovým způsobem já jsem se vlastně dostal k Ačku a zkušenost to byla velice dobrá, velice dobrá. No, vždycky u bývalých hráčů, jako si ty nebo předtím Vladimír Šmicer, a my jsme se o tom bavili v jeho nové knize Šmicer, můj druhý život, tak vždycky jsem si říkal, že oni se, nebo vy se musíte odpoutat prostě od té hráčské mentality, byť i ona má své místo u národního týmu, a začít se chovat trošku jinak a nežít v bublině. Jak jsi to vnímal ty a pozoroval jsi to na sobě? Tak jedna věc, jedna stránka je ta fotbalová, že když ten hráč byl opravdu hráč národního týmu a potom se dostal na tenhle post, tak zná to i z té druhé strany, což je výhoda, ale někdy to je i nevýhoda, protože samozřejmě jako hráč jsem měl úplně jinou představu a taky jsem kolikrát mi vadilo tohle a teď jsem to poznal jsem to z druhé strany ty funkcionářské a vím, že spoustu věcí nejde udělat tak jednoduše, jak si to hráč představuje, nebo si to, bo i jako já jsem si to představoval, když jsem byl jako hráč, takže tahle pozice nemůžu říct, že by to bylo složitý, jo, ale je to hodně na očích, je to složitý, co se týče nějaké psychické náročnosti, protože všichni vědějí, jak se to má dělat. Všichni, tak jak národní trenér je probíraný v každý restauraci, v každý hospodě, všichni mají na to názor, tak i když se objeví něco u nároďáku organizačního, nebo jo, tak všichni někdo to má na starost a jde to na tvoji hlavu, což taky ten nápor je. Jo. Takže to nebudu zastírat, že některé věci byly složitější. Ještě já si vykousl to, že byl covid, takže když se vrátí zpátky, já myslím, že i tví kolegové mě odvolávali, když jsem chytil covid na Slovensku. Dneska se tomu smějem, jo, protože tohle se zastavit nedalo, ale mě jako to bylo jako manažerovi nároďáku vyčítáno, že jsem vlastně nezastavil covid a že se nakazil leda poustka, pak já. No, takže, to byla mezní chvíle. No, takže já, když se k tomu vrátím, podívám se na ty články, tak opravdu tehdy mi nebylo úplně do smíchu, jo, protože my jsme dělali, co se dalo, ale dneska všichni víme, že se to zastavit nedalo, že to nezavřeš vítr v kapse. No. No a pokud jde o tu hráčskou mentalitu, je to tak, že si člověk může uvědomit, že někdy prostě vlastně nemůže být na straně hráčů, možná i trenéra, a že je potřeba taky vnímat, jak se na to dívá veřejnost a neuzavírat se právě do té bubliny a neutorzovat se třeba v tom, oni nás pořád kritizují, ale není na tom třeba něco, jak to jde? Ta role manažera, ta moje role manažera, protože měl jsem možnosti přečíst nějaké vyjádření manažera po mně a já třeba nesouhlasím s tím, že manažer by měl být jenom na straně hráčů. Ten manažer je nějaký nárazník mezi vedením asociace a tou kabinou a těmi hráči, vlastně tím realizačním týmem, a musí to znát z obou stran. Jo? Takže já jsem znal samozřejmě požadavky předsedy svazu, výkonného výboru, jejich pohled na to,
něco šlo splnit, něco nešlo splnit, jo, takže a zase požadavky týmu, který to viděl jinak a musel ten manažer mezi tím nějakým způsobem vybruslit nebo snažit se najít ten kompromis, jo. Takže jestliže bych stál pouze na straně hráčů, tak jednak by se mnou vedení nebylo spokojeno, jo, protože chtěli, abych ten tým vedl tímhle způsobem a já zase jsem se snažil jim říct, že tímhle způsobem to úplně nejde, jo, že to vidí svýma očima a že je třeba tady ubrat v tomhle smyslu, jo. Takže ta funkce si myslím, že obnáší takovou tu diplomacii oběma směry a snažit se zblížit tu fotbalovou kabinu s tím nefotbalovým, řeknu, prostředím výkonného výboru a asociace. Mm-hmm. A byly i chvíle, kdy ty si prostě musel říct těm hráčům třeba ne, prostě to nejde a vysvětlit jim to? Tak složitý to bylo hlavně v období toho covidu, kdy samozřejmě hráči nebyli úplně spokojeni s těmi nařízeními, já to chápu, jo, apelovali na mě, chtěli, aby jsme polevili v něčem a já jsem ve spoustě věcí byl neústupný, určitě jsem v tomhle směru nebyl úplně oblíbený, ale byli jsme na mistrovství Evropy a tam ty podmínky. A já je chápu, ale dneska bych to neudělal jinak. Jak ty jsi ze svého pohledu pozoroval vlastně atmosféru, jaká byla v týmu, vztahy mezi hráči a trenérem Jaroslavem Šilhavým, potažmo dalšími členy rezervačního týmu? Tak ta atmosféra byla vždycky na dobrý úrovni, si myslím, jo, i když v médiím se objevovaly různé, já bych řekl, takový trošku vykonstruované někdy věci, hlavně co se týče manažerů a směrem, já nevím, tehdy Nagelsmann s Lipskem, nekomunikace a takové věci, ale to vím, jak to probíhalo, jo, a musel jsem se tomu smát, když tehdy jsme byli pod palbou kritiky, ale když se vrátím k té atmosféře, tak atmosféra byla dobrá, protože ten Šilhavý si vždycky na tom zakládal, aby ten tým mezi sebou neměl žádný konflikty, aby to tam fungovalo a věděl, že tak, jak jsem v rozhovoru už dřív zmínil, že když ten tým bude vevnitř fungovat, tak že na tom hřišti to bude taky na vysoké úrovni a že to bude líp šlapat. Mm-hmm. Nevím, jestli všechno bylo vykonstruované. Tím narážím na případ Antonína Baráka, protože ten byl vyřazen až poté, tedy po tom odchodu z reprezentace. Nicméně tvůj nástupce, byť možná provizorní a bývalý vedoucí mužstva za tebe, Tomáš Pešír, přímo o tobě v rozhovoru pro Mladou frontu dnes řekl, i on už chtěl udělat stejný krok, jen k tomu nenašel odvahu. Tím naznačuje, že i ty jsi mohl být pro vyřazení Antonína Baráka už dříve. Tak jak to tak bylo? Já bych to trošku korigoval. O Tondovi Barákovi jsme se určitě bavili, protože je malinko jiný, je přímější, někdy opravdu prostě si to, co na srdci, to na jazyku, je to s ním složitější, ale určitě nebylo na stole to, že bychom ho nepozvali nebo že bychom ho úplně vyřadili, to ne, ale bavili jsme se o něm, že někdy svými vyjádřeními nám trošku zatopil, jo, což byla pravda. Ale na druhé straně on to myslel upřímně, řekl to takhle. Jo, takže na stole nebylo jeho vyřezení. A ty sám snažil jsi se s ním nějakým způsobem pracovat nebo nacházet nějakou společnou řeč mezi ním, trenéry? Tak on Tonda povolávaný byl, hrál ano, dobře, když byl v národním týmu, tak hrál a já jsem necítil, že bych měl korigovat jeho vyjádření v médiích nebo někde prostě, jo, v rozhovorech. Já bych to přirovnal třeba, myslím, Lukáše Zelenku ve Spartě kdysi a Luky taky řekl i to, co se třeba někomu nelíbilo, ale byl upřímnej a takhle to cítil, jo. Když jsme s ním nesouhlasili, tak on to řekl za sebe. No a Tonda Barák to říká za sebe a takhle to cítí, takže je třeba s tím samozřejmě pracovat, ale
Já jsem za tu dobu neviděl jeho vyjádření v médiích nějaký, které by rezonovalo takovým způsobem, že bychom to měli řešit, jako že tady je nějaký velký problém. To, jak to pak vyústilo, to znamená vlastně v vyřazení z reprezentace, tak tě to překvapilo, nebo si mohl mít zvenčí, teď se bojíme, že si musel soudit zvenčí, tak si proto mohl mít určité pochopení na základě těch zkušeností, že tam šlo zjevně tak, o interní vlastně věci. Tak tomu se mi bude asi těžko vyjadřovat, protože nebyl jsem u toho, co se tam stalo, k čemu opravdu došlo. Já jsem měl možnost, tak jako všichni, to sledovat přes média, potom jsem sledoval vyjádření Tonyho Baráka, udělal jsem si na to svůj nějaký obrázek. Jo. A ten vypadá jak? No, já osobně si myslím, že to, co řekl Tonda Barák vám jako médiím, tak takhle to minimálně proběhlo. Jo. Ale to je můj názor. Samozřejmě nebyl jsem u těch komunikací, ale myslím si, že z toho, co jsem viděl v novinách, nevím. Jo, protože těžko se mi opravdu k tomu vyjadřuje, jo, protože jsem, je to domněnka spíš, jo, takže může být mylná, to nevylučuju. Když to řeknu obecně, tak na jedné straně samozřejmě jakýkoliv, chci říct negativní prvek, ale nějaký hráč, který není úplně třeba srozuměn s tím, jaké má trenér záměry, tak je problém pro trenéra. Na druhou stranu je tady fotbalista, který je kreativní a nemít ho v současných českých poměrech je možná luxus. Jak si s tímhle poradit? Nebo jak bys to vážil třeba ty? A tak není to úplně jednoduchý, protože já nejsem zastánce za každou cenu toho hráče implementovat, když to je hráč problémový. Jo, protože dá se udělat vstřícný krok, dá se s ním pracovat, ale ne s každým se dá pracovat úplně. A budu se zase vracet třeba ke Kangovi, s kterým se velice špatně pracovalo. Jo. Těžko říct, to jsou, já ani nevím, to jsou prostě domněnky. A pro mě, dokážeš si představit, jak bys tu situaci třeba řešil, ty, kdybyste roli manažera pořád byl, anebo vlastně co teď dál? No tak já hlavně bych chtěl být u té hlavní stěžení situace, která vedla k tomu, že nebyl povolaný, že? A pak, když bych vyhodnotil, že ho nepovolá trenér jako správně, tak bych si zatím stál, ale tím, že jsem u té situace nebyl, která vedla k tomu, aby povolaný nebyl, tak se k tomu ani nemůžu nějak jako vyjádřit, protože jsou věci, přes které jako opravdu nejde vlák a které se v tom kolektivu nedělají. Ale podle vyjádření Tondy Baráka mu to nebylo sděleno, co porušil, i když se třikrát ptal, což asi všechny zarazilo, jo, ale takže já soudím jenom podle toho, ale opakuju se, můžu se mýlit. Zeptám se ještě jednou na Tomáše Pešíra. Jaká byla vaše spolupráce v té roli manažer, reprezentace a vedoucí týmu? Protože přiznám se, že na mě působí velmi ambiciozně a dokonce uvažuje o tom, že by kandidoval na místopředsedu Fatscher, takže zajímavé. Asi se nebude zlobit, když ten vztah komentovat nebudu. Zlobit se nemůžu, ale rád bych to slyšel. No a je opravdu tak ambiciozní člověk? Ambiciozní je, to jsme měli možnost poznat asi v těch vyjádřeních teďka a ve způsobu jednání, takže ambiciozní je. Libore, jak ty jsi sledoval ten závěr kvalifikace Euro, který byl vlastně povedený výsledkově, ale skalilo ho ten noční výlet tria reprezentantů, no a pak je vlastně rezignace de facto Jaroslava Šilavého. Právě pod dojmem toho, jak ty si ten tým pozoroval vlastně ve své funkci. No bylo to úplně největší překvapení, které jsem zažil, protože asi tak jako spousta jiných lidí jsem to nečekal a musím říct, že v ten moment jsem si řekl, že bych tam nechtěl sedět jako manažer týmu, jo, protože to bylo velký nemilý překvapení a i zklamání, i velký zklamání, protože to Dodnes to nikdo nevysvětlí, ani se to vysvětlit nedá, a když se pohybuju v tom fotbalovém prostředí a bavíme se o tom s bývalými hráči, tak na to vysvětlení neexistuje, ale asi o tom bylo napsáno už hodně a ty hráči se k tomu taky už vyjádřili, omluvili se, ale ten pravý důvod, prostě to byl obrovský zkrat, který
který je absolutně nepochopitelný. Dá se říct, že je pravda to, co říkal Tomáš Pešír, a teď je jedno, jestli se jmenuje Pešír, nebo by to byl někdo jiný, ale to, že vlastně manažer nebo to vedení reprezentace jako nehlídá hráče, nechodí je kontrolovat, jako jestli v 10 jsou v posteli, když to přeženu, anebo by to ten manažer měl vlastně ohlídat. To je pravda, tady jako manažer nemá šanci, to bys tam musel sedět opravdu na chodbě a pak ještě chodit v 10 večer po pokojích, jestli tam všichni jsou na pokoji, a teď se bavíme o národním týmu, jsou to dospělí lidi, mají svoje rodiny a já tam jako přece nebudu klepat na dveře a kontrolovat, jestli tam jsou nebo nejsou. Je tam nějaká míra důvěry a nějaká míra profesionalismu, takže to B je, že tomu samozřejmě předejít úplně nejde, protože to bych musel dát před každý dveře a okna nějakého hlídače. Jo. Ale musím opakovat, že asi nikdo nepředpokládal, že to vůbec někdo udělá. Poslední věc k tomu, mohu se zeptat, jaké ty by si vlastně ze své pozice, kdybys byl manažerem reprezentace, vlastně volil řešení, jestli by ti bylo jasné, že ti hráči musí odjet, nediskutoval bys o tom třeba ani s hráči, a pak třeba i kdybys řešil jejich prémie za postup, jestli by si do nich sáhl, lidově řečeno. Tak stoprocentně, kdyby se ta situace stala, tak funguje to tak, že se to řeší s tím užším realizačním týmem, tak jak to proběhlo. A já osobně bych byl pro to, aby hráči odjeli, protože si neukážu představit, že by to utkání odehráli. Jo. No a pak je to B, to potrestání, to... Musím říct, že v první moment, když jsem to viděl, tak mi to bylo hodně líto. Jo, že jsem viděl ty hráče, jakože tohle se stalo před nejdůležitějším zápasem. Bylo mi líto Jardy Šilavého, protože tohle si jako nezasloužil. Bylo to, myslím si, že to bylo pro něho hodně drsný, ale měl jsem vztek, jako na rovinu. Měl jsem vztek, protože si myslím, že ty hráči si to nemůžou dovolit. Jo. Teďka jsem už vychlad, jo, takže bych byl asi mírnější, ale určitě bych sáhl k nějakému finančnímu postihu. Pokud jde o jejich návrat do týmu, který bude samozřejmě případně spjatý s novým trenérem, měl bys nějakou podmínku, nebo je ta cesta otevřená? Tak za mě by měli dostat šanci druhou, protože nemáme tolik fotbalistů, kvalitních fotbalistů, a že bychom jim zavřeli úplně dveře, nevidím jako tohle jako řešení, takže každý má dostat nějakou druhou šanci a u těchto hráčů nějakému zásadnímu prohřešku v minulosti nedošlo. No, takže tu šanci bych jim dal a osobně bych jim dal hned na prvním srazu reprezentace, pakliže budou mít tu výkonnost. Ale myslím si, že nějakému potrestání v vozovkách prostě by jako dojít mělo. Jo, takže možná se nabízí nějaké finanční potrestání. Myslím si, že to budou řešit na výkonném výboru nebo vedení asociace se to bude řešit, ale jo, je to můj názor, někdo má jiný, ale já to vím takhle. Zeptám se ještě na kapitána Tomáše Součka, který má silné slovo, nebo měl doteď vlastně vedl se i těm zásadním věcem. Z tvého pohledu, měl by i v tomhle případě do toho kapitán mít co mluvit, nebo bys hráči vlastně vynechal? Tak Tomáš Souček je správný kapitán, vždycky kope za tým, takže on ty kluky obhajovat bude a bude se snažit dostat zpátky, a to je v pořádku. Jo, a já si myslím, že všichni trenéři i vedení svazu ten jeho názor zná, ani ho nemusí slyšet, protože my ho známe všichni, že? Protože víme, že Tomáš kope za kluky a za tým. Ale v tomhle případě si myslím, že by to měli řešit ty kompetentní osoby nad Tomášem Součkem. Pojďme do blízké budoucnosti. Už se spekuluje o jménu nového manažera národního týmu. Jedni by mohl být Pavel Nedvěd. V případě toho druhého jména je to Petr Čech, čili opravdu silné kalibry. Kdo by se na tu funkci hodil lépe? Tak oba jsou to silné osobnosti, silné jména, dokázali to hodně. Mně osobně to spojení Pavel Nedvěd se líbí víc. A osobně bych si přál, aby ta funkce byla silnější, aby byla něco ve smyslu německého nároďáku, jako Oliver Bierhoff, který, aby ten manažer národního týmu byl v té funkci
takovým způsobem, že by měl podíl na výběru trenéra, na výběru vlastně nějaký cesty, kudy se půjde, a aby ten mandát byl hodně silný. Jo, aby a třeba Pavel Nedvěd mi tam zapadá, protože dlouhou dobu působil v Juventusu manažerské funkci, a když to vemu ještě třeba v hokeji, tak Petr Nedvěd má tuhle funkci taky velice silnou. Mm-hmm. Jo, takže myslím si, že by ta funkce měla být taková. Pokud jde o Petra Čecha, tak tam myslíš, že by potřeboval ještě víc třeba zkušeností v nějaké roli, kterou měl Pavel Nedvěd v Juventusu, nebo je tam nějaký jiný důvod, proč by si spíš upřednostil Pavla Nedvěda? Tak Pavel Nedvěd, to jak si naznačil, tak díl působil v té funkci nářské politice fotbalového klubu na vysoký úrovni, takže mě tam zapadá malinko víc, ale Petr Čech je taky dobrá volba, myslím si, že by se tam nešláplo vedle. Ale ptal se z mě, koho bych upřednostnil, ano, tak ano, tady mám jednoznačného favorita Pavlu Nedvědovi. Mm-hmm. Jenom mě napadá, jestli Petr Čech přeci jenom možná lépe nevnímá to české prostředí i ve smyslu toho, že si dokáže rozklíčovat, jaké jsou v něm nalady, co je třeba potřeba vnímat. Jestli se Pavel Nedvěd v tomhle neodtrhl příliš. To si nemyslím. Já jsem Pavla zažil v nároďáku jako kapitána a tohle se nezapomíná a nemyslím si, že by tohle byl jako handicap pro něj. Spíš, jestli neměl někdy pocit, a já to z něho trošku cítím, takové malinko možná křivdy, nebo toho, že mu to české prostředí přestalo rozumět, nebo nerozumět. To nevím. To si musíme zeptat jeho, ale uvidíme, jestli to vůbec vyjde, jestli to je reálný, ale ptal se mi, kdo by se mi líbil v té funkci, aby se to spojení líbilo a s tím, aby ten mandát byl daleko silnější, než byl doposad a byly jednoznačně stanoveny mantinely a prostě věci, které ten manažer má na starosti a co má dělat. Jo? Takže aby to nejenom věděl ten manažer, měl to ve smlouvě, tak jak jsem to měl třeba ve smlouvě já, tak jsem věděl, jaké mám kompetence, ale aby to navenek prostě věděla i ta veřejnost, aby to věděla ta fotbalová generalita, novináři, abyste věděli, že tohle je prostě jeho odpovědnost, tohle to má na starost. Jo? Takže bohužel ta funkce se nebyla nikdy ani pořádně vysvětlena, co ten manažer jako dělá, jo. Protože za mnou chodili lidi a ptali se, jako ty tam děláš, jako tady, jako že organizuješ pokoje a takový, to říká, ne, to už jako to děláš vedoucí týmu, ale já jsem něco jiného, já jsem dělal třeba rozpočty, jo, dnes na starosti prémie, jo, a tyhle ty věci, ale jo, takže myslím si, že by mělo být trošku i vysvětleno jednoznačně, jaký kompetence ten manažer má, co má dělat. Je něco klíčového, zásadního, na co si, ať už by to byl Pavel Nedvěd, Petr Čech nebo nějaká pronomá persona, musí už na začátku dát pozor, aby si dobře nastavil. A teď nemyslím ty kompetence, které by mu měly být vlastně stanoveny, on by s nimi měl být srozuměn. Ale něco ve svém chování k tomu týmu, k trenérovi, k veřejnosti, něco, co je opravdu podstatné. Tak těžko radit, jo, protože si myslím, že oba dva působili v těch funkcích tak důležitých, že vědí, jakým způsobem mají vystupovat a jaká bude jejich zodpovědnost. Jo, takže klíčového nic takového mě nenapadá. Jo, protože musí mít pod sebou kvalitní realizační tým a všichni táhnou za jeden pro vás. Jo. Já nevím, že je to takový klišé, ale pak to bude fungovat. Jo. A nebojím se, že třeba Pavel Nedvěd nebo i Petr Čech, že by neměli nějakou autoritu, nebo jo, že ty hráči k ním budou vzlížet, protože jsou to obrovské osobnosti a nikdo z těch hráčů, kteří tam působí dneska, nedošli tak daleko jako tíhle hráči. No a to nemyslím jako hráčskou kariéru jenom, ale i co se týče nějaké životní cesty, funkcionářské cesty, takže mají to hodně za sebou a myslím si, že taková persona by byla vhodná vlastně na tenhle post. Mm-hmm. A jako možný favorit na nového trenéra národního týmu se jeví Ivan Hašek, aspoň podle spekulací tedy deníku Sport. Byla by to správná volba? Tak já se přiznám, že pro mě je to taky favorit číslo jedna. Já bych uvítal, kdyby Ivan Hašek byl zvolený jako hlavní trenér národního týmu. V kombinaci s Martinem Svědíkem by se mi to hodně líbilo.
Martina jsem zažil jako asistenta Viti Lavičky v 21 a mám k němu dobrý vztah, mám na něho velice dobrý názor, znám ho trenérsky a od té doby ušel taky velký kus cesty a stala se z něj velká persona. Líbí se mi jeho způsob trénování, vystupování taky, takže ta kombinace Pavel Nedvěd, Ivan Hašek, Svědík, já si myslím, že to je silná trojka a já osobně bych volil tuhle trojku. Mm-hmm. A bylo by to třeba dobré i z toho důvodu, že Martin Svědík by získal zkušenosti, které by pak mohl prodat vlastně, řekněme, do budoucna jako možný nástupce hlavního trenéra, což říkám, že už tady posouváš samozřejmě. Já si myslím, že Martin Svědík jednou národňák trénovat bude. Jo, to je můj osobní názor a už teď je tomu velice blízko. Spekuluje se o tom, že by měl být jako hlavní trenér, nebo je to jedna z voleb, jedna z variant a já si myslím, že to je taky dobrá varianta. Uh-huh. Ale ptal se z mě, ano. Uh-huh. jak to vidím já a já osobně jsem zažil Ivana Haška jako trenéra, uznávám ho velice a myslím si, že je to vhodná volba.